zahrádce. Dobrze, dalej! Dobrze, dalej!
Náladový. Tady ve středu byl. Tak jo, pánové, tak. Jo, nebolí tě oči? No, nic moc. Oh!
Nechto, nechto! Uvolím ty dvojí třeba. Bude to učit teda, no. Ale nebudeme. Thank you.
Stačilo tě to? Jo, to se ještě držel dlouho, ne? Tam no. 22 a neumí ani jeden běh, ale to chtějí hrát fotbal. No, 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 Říkal Karel, že jde. Urazí, že jde z tábora. Je tam Vojtík sedí. Vojtíko je doma. Tak jde na sluníčko. Tak přijde mamina, jo? Ty se ještě odpočnout. Voda se dostala do toho. Thank you.